The world behind I appear. Stay clear. Radio chatterer, long fair weather, sitting in the last week's letter, timber boards. Waking up naked on a working day at 8 in a hotel room, number 404, it's late. Smiling hands on skin. That's how the days begin. How I found my way. Atmosféru dnešního dne, kdy jsme hezky rozvěšovali balónky se srdíčkama, Májka, vše je tak hezky sladěno a myslíme, že právě ona, samozřejmě někdo namítne, že tady jsou i jiní, s červenými brýlemi třeba a tak, tamhle vidím slečnu, ale ty srdíčka a ty kytičky a všechno a myslím si, že jako to je prostě naše dokonalá královna, naše porota se jednohlasně shodla a proto my, jak se to říká, korunujeme, ne kralujeme, my korunujeme. Tak, my poprosíme, ano, lehké cinknutí do činelu, jako spečetění. Výborně, děkujeme se vším všudy. A my v tuto chvíli předáváme slovo královně Majálesu. My poprosíme, aby se potom stavila za námi. Tak má první slova zní, užívejte si prvního května lásky jada a blízkosti svých milovaných. Asi vše. Tak my děkujeme za první slovo naší královně, zaslouží si potlesk. Děkujeme, moc krát děkujeme. Ha ha ha!